Takže jsme napojení na PCO s možností vlastně do i hlídek a výjezdů v případě nějaké jako události. Jo, dále potom samozřejmě je tady kamerový systém, kdy buď se napojíte na náš stávající, nebo si můžete udělat vlastně interní. Regály by tady pravděpodobně zůstaly, pokud vám to vyhovuje. Jsou tady vnitřní hydranty, to znamená, je tady řešena požární ochrana. Ta hala je skolaudovaná jako sklad, případně výroba, s tím, že když by byla výroba, tak se dělá rekolaudace, ale ve vašem případě to asi je zbytečné, vy tady nic vyrábět nebudete. Vyrobit nic, my potřebujeme rekolaudace, prodej, málo. Jasně, ale to si myslím, že by neměl být jako problém. Jinak máme tady vlastně velký rozvaděč, takže není problém napojit nějaký chladáky a tak dále, ten příklad je dostatečný. Máme vlastní trafostanici a hlavní jistič je 680 A, to znamená skutečně máme tady hladinu vysokého napětí a snižujeme vlastně na nízký napětí vlastním trafem, který v našem majetku. Co se týče fakturace elektřiny, tak my jsme na burze ve spotu, to znamená v hodinovém spotu. Každou hodinu máme jinou cenu za elektřinu. Jo, to samozřejmě den dopředu se to oznamuje na burze, takže vy víte na druhý den, kdy za kolik vlastně se jede. Co se týče sítí, tak samozřejmě tam to dělá deregulační úřad, tam je to stanovený vlastně tímhle úřadem. No, tuhle složku jako nejsme schopni ovlivnit. Jinak do budoucna tady plánujeme vzadu bateriové úložiště, to znamená až výkon 10 MW baterie, záložní pro vyrovnávání sítě. No, což když se tady někdo napojí s fotovoltaikama, bude se to nějakým způsobem řešit, že to může být pro tu komunitu tady na Hluboký jakoby finančně zajímavý. Jo, takže budeme řešit do budoucna i tu energetiku, nějakou ekologickou. Jinak je tady osvětlení, odpovídá to tím požadovaným luxu, myslím, že tam má být 200 luxů.